teď půjde podávat Karolína Muchová na to, aby dorovnala na 2-2 v průběhu druhého setu. A opět. Tak co, dnes se ještě na kurtu přihodí. Před zápasem nefungoval elektronický los a Timo Jansen musel vytáhnout minci, to bylo to nejmenší. Poté se rozbili, nebo chvilku nefungovaly ty elektronické obrazovky za hráčkami a nefungovalo jestřábí oko, teďko Číča. Tak na tenhle zápas Timo Jansen asi bude opravdu vzpomínat, až se ho budou třeba takhle na Silvestra ptát, co nejkurioznějšího letos se na kurtech zažil, tak si myslím, že tohle je jeden z favoritů, i když máme teprve půlku února.